Ahoj, dobrý den, moje jméno je Tomáš Eisler. My jsme se s Michalem Martochem dohodli, že uděláme praktickou ukázku toho, jak může vypadat práce na dálku i na konferenci. Já to mám poněkud víc tenhle týden a nepodařilo se mi za váma do Brna přijet, tak jsme se prostě rozhodli, že uděláme toto video na téma svoboda pracovat na dálku. A já bych rád začal, když už teda uvažujeme o tom, jestli pracovat na dálku nebo ne, tak si myslím, že bychom si měli položit otázku, o co nám jde vůbec v té práci. Protože ono může jít o různé věci. Ono může jít tak jako ve většině případů o to, aby lidi poslouchali příkazy, jde o poslušnost, jde o to, aby pracovali pilně jako včelky a aby zvládali svoji práci, že? Aby měli takzvané kompetence, ať už rozumový, manuální, jakýkoliv jiný. V případě, že po nich potřebujeme tyhle ty tři věci, poslušnost, píle a kompetence, tak si myslím, že práce z domova možná je spíš jakoby proti těm výsledkům, protože ty lidi nemáte moc pod kontrolou, nevidíte, jestli jsou poslušní, nevidíte, jestli jsou pilní a nemusí to fungovat. Pakliže ale vám jde o to, aby lidi chodili sami s nápadama, a aby jim zářili oči, aby jeli jak rakety, tak v tom případě si myslím, že svoboda pracovat na dálku je jednou ze základních, úplně těch nejzákladnějších svobod, kterou člověk potřebuje. A pakliže ji má, tak o to víc, nebo čím víc ji má, tak o to víc dá do té práce kus sebe. A když si nad tím zamyslíte, tak samostatnost, nápaditost a vášeň, to jsou dary, to jsou věci, o kterých si lidem nemůžete říct, respektive můžete, ale můžete se zlou potázat, nebo s žádnou potázat, oni vám to prostě nemusí dát a dají vám to tehdy, pokud se sami rozhodnou a sám se člověk rozhoduje, pokud je svobodný. Takže pokud je vaším cílem, ne teda ta poslušnost, píle a tak dále, ale to, aby lidi opravdu chtěli, aby jeli naplno v té práci, tak v tom případě si myslím si, že svoboda pracovat odkudkoliv je prostě základ. Je potřeba to prostě etablovat do firemní kultury, tak aby lidi si sami mohli zvolit svý místo, ať už je to z domova nebo odkudkoliv jinak. Já když pozoruju, když studuju lidi, kteří dosahují výjimečných výsledků, kteří jsou dobrý ve své práci, a mimo jiný, když pozoruju i děti na pískovišti, což mám pocit, že je jakoby velmi, velmi podobná podstata, jo? Že děti na pískovišti stavějí na hodně podobných věcech jako lidi, kterým to v práci opravdu jde, tak já tam vidím čtyři základní lidské potřeby, čtyři základní lidské svobody, které si člověk potřebuje naplnit pro to, aby jel naplno v práci. Je to především potřeba dělat to, v čem je člověk dobrý a vidět, jak se v tom zlepšuje. Je to potřeba smysluplnosti, to je dělat věci, které jsou větší než jsme my. Tak, aby člověk dělal něco, co je užitečný pro druhý lidi, aby to bylo něco, co ho prostě přesahuje, aby to nebylo jenom dělání něčeho prostě za peníze. Potom je to potřeba sounáležitosti, to znamená, vidíte jak na pískovišti, tak prostě u lidí, který opravdu jako jejich práce zajímá, dělají s láskou, tak je to potřeba dělat tu práci s blízkýma lidma, s lidma, s kterýma sdílíme hodnoty, sdílíme pohled na svět. Nemusíme furt něco řešit, prostě člověk mrkne a ten druhý člověk ví a tak jako by to funguje prostě přirozeně. A poslední, čtvrtá potřeba, a čtvrtá svoboda je potřeba autonomie. To znamená potřeba si sám rozhodovat o tom, co, kdy, jak, za kolik, s kým a samozřejmě taky kde budu dělat. A když se nad tím zamyslíte, vidíte tyhle čtyři věci, tak si nemůžete nevšimnout, že svoboda dělat na dálku, to znamená z domova, odkudkoliv, je opravdu jakoby jednou z malých podmnožin všeho toho, co člověk potřebuje pro to, aby mu v práci zářili oči, aby tu práci dělal s láskou, s radostí, aby ji dělal dobře. A je logický, že to nejde u každý práce. Je jasný, kdo jste si to někdy zkusili, že je nutný se domluvit s ostatním a že není možný jen tak si prostě odejít a pracovat si odkudkoliv, že je nutný, aby to sedělo i ostatním, aby prostě celý ten... Pakliže teda, že jo, je možný, že děláte někdo opravdu jako sám, tak pak to je úplně irrelevantní, co říkám, ale většina z nás děláme v nějaký skupině lidí a pak je prostě potřeba, aby to sedělo dohromady s ostatníma.
A samozřejmě práce na dálku má taky svý stinný stránky, že jo? Kdo jste to někdy zkusili, tak zjistíte možná to, co jsem zjistil i já, že vám začnou chybět lidi, že vám začne chybět kontakt a že spousta těch, jo, že prostě když jsme někde spolu, tak já kdykoliv můžu zaťukat na rameno, někdo může zaťukat na rameno mě, jdeme si dát kafe, probereme ty věci. Když jsme někde na dálku, furt si musíme skypovat, tak se člověku nechce, odkládá se to, vznikají podivné domněnky, je to prostě jako občas složitý. Ale co chci říct, a tím už chci skončit, tak aby člověku zářili oči, zase to všechno vztahuju k tomu cíli, jo? Pokud vám jde o poslušnost, tak celý tohleto, co říkám, je k ničemu. Ale pokud vám jde o to, aby lidi opravdu jeli, aby jim zářili oči, tak je nutný, aby měli svobodu si sami rozhodnout o tom, odkud budou pracovat. A jestli tu svobodu nakonec využijou, jestli jsou na ní připravení a jak ji teda tím pádem zvládnou, to už je věc jiná, ale je potřeba, aby jsme měli možnost si sami rozhodnout, jestli budeme dělat z obýváku, jestli budeme dělat z holešovického přístavu, jestli budeme si sednout někam na lavičku, do restaurace, prostě abychom si sami mohli rozhodnout, odkud budeme pracovat. A mně totiž přijde strašně zajímavý ten model toho chození do školy, chození následně do práce, furt na jedno místo 5 dní v týdnu. Já nevím, jestli někdo jíte pořád dokola jedno jídlo, teď to se člověku zají, že jo? Chození pořád na jedno místo, to člověku za chvilku, průměrnému člověku, většině lidí, možná ne každému, tak za chvilku začne prostě něco chybět. A člověk občas potřebuje jít jinudy, jít jinam, vidět se s jinýma lidma, zažít něco jiného, proto, aby se inspiroval, aby mu došlo něco nového, aby prostě neuklouzl do takového toho stereotypu, že jinak jste prostě v koleji a přestáváte vidět, slyšet, vnímat do velké míry. I proto je důležitý mít možnost si občas zvolit jiný místo, odkud člověk bude pracovat. Tak to je všechno, snad to bylo k něčemu, je mi trochu líto, že nejsem s váma, ale nějak jsem to prostě líp nezvládnul, tak užívejte a těším se na nějaký fotky nebo videa a že se prostě na základě toho taky obohatím. Tak děkuju, ahoj.